Anče, mám to ve plavky, že jo? No, tak to mi stačí, díky, čekaj, jo. Jsi dement, no co na tom kořící. Prostě někdo je, se s tím narodí, víš, někdo je vyjebaný až časem, ale tak ty už to máš hrozený. Co ti na to mám víc povědět? Někdo má v té hlavě úplně namrdá, no? Bavíš to, ty spíčenče. Jo, mračíš z toho. No lehce, malinko koukám. Ty jsi... Hej, potošíš to. Tak čím ty na toho debila? Jo! Ty píčo. Hej, ty už nefetuj. Lufiton. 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 Šmajda. A JB, vole. Počkej, já tě letím na tátě. Mám větší pádlo než ty píčusy. Já mám lepší kameru. Tvé malá vepřová hlava. Jde o to. Víš co, já můžu když udělat tohleto. Myslím, ty si můžeš vylízat absolutně prdel. To je kus idiota. Jdeš mi zpěnovat kluky. To je zjedno. A já ti to tak pošiju. A já jdu chcát, bože, jdu chcát. Bausin, máš pochcený iPhone. Úplně ty zvy... ty smrde! A breč bolestí. Ne, počkej, ti udělám něco. To je morý. Já ty jebko, já mám urvaný head. Dobře ti tak, demente. Demente. No teď tvé prdel není panic. Ta už není. Ani nebyla, ani nebude. Ty mlej skře, to takhle. Kurva. Co je ty malý žide? Fuck! Aspoň, že mám ty skejťácký kaloty, takže... Asi ne. Zajímavý, když šukáš do prdele. Kotov. Jedu pičom. Psychicky labilní. Psychicky nevyrovnaný člověk. Autista. Introvert, kokot. Trošku pošahanější seš. Autista, prej. Autista, jdu ti pochcát. Ačkej. Kamačky. Vypni to. No, já bych už to vypnul. Dělej ukaž to. Počkej, tam nejdu šáno. Druhou ruku.
Dělej. Otoč to.